Ahoj, sice je víkend, ale dneska budeme řešit i školu, konkrétně její propojení s hokejem. Zjistit, jak skloubit vzdělání a hokej, jsme vyrazili do Zlína. Líhně reprezentantů a skvělých hokejistů. Máme naš ve Zlíně sportovní školu, kde jsou tři sporty, je tam atletika, plavání a lední hokej. Rozvrh školní je navázaný na naše tréninky v takových blocích, kdy trénují vždy dva ročníky současně na zimním stadionu dole a na zimním stadionu tady a následně potom odchází do školy. Škola spolupracuje ve smyslu tomu, že když potřebujeme my, aby ti kluci byli uvolnění, tak jsou uvolnění. Na druhou stranu my zase vycházíme škole vstříc, když potřebuje škola splnit jejich školní povinnosti, tak se respektujeme vzájemně. Hokejová kariéra netrvá věčně a proto by už děti měly myslet na kvalitní vzdělání. To s logickým myšlením jim může pomoct v budoucí kariéře. Své o tom ví i trojnásobný mistr světa Petr Čajánek. Tak asi nejde srovnávat dobu mého dětství nebo našeho dětství a současné možnosti nebo současné prostředí. Takže opravdu to jsou dvě rozdílné kategorie a ten prostor pro nás byl trošičku jinačí, než mají děti dneska. Já myslím, že pohybová gramotnost u dětí je v žalostném stavu a já myslím, že celé školství a celý náš systém výchovný by se měl zamyslet nad tím, kolik pohybu dětem doručujeme v rámci celkové výchovy. Samozřejmě, že škola je základ, je to první věc, na kterou se snažíme dbát a chceme, aby byla na prvním místě. Na druhou stranu ten pohyb jako takový výrazně dětem prospívá, jak jednak se sklidnit, soustředit a myslím si, že prospívá i tomu celkovému prospěchu ve škole. Nicméně není to o tom, že budeme díky pohybu zanedbávat školu. Český hokej a kluby nechtějí vychovávat pouze skvělé hokejisty, ale hlavně vzdělané, čestné a úspěšné lidi. A pokud se chcete vydat i vy touto cestou, podívejte se na naše stránky. Začít s hokejem je jednodušší, než se zdá. Těšíme se na vás. Ahoj!